Vítejte u dalšího videa ze série Jurassicraft, tentokrát tu opět mám Mikeše, který se právě teď připojil a dneska budeme dělat. Ještě se připojuje. Ještě se připojuje a dneska budeme měl největší projekt v historii tady. Této hry. Už jsem v tady. A v minulém díle jsme to jakoby sem donesli včely, kdy Mikeš tady nebyl v minulém díle. Proto je to jsem přetáčel, když on ještě to měl spoustu na práci, jako jo. Sledování hlupých youtuberů. Já mám práci, já jsem musel vybalvovat. Jo. To je hlazná práce. Dobrý, já teď jenom rychle takhle to. A budeme dneska dělat, dodělávat teda výběh pro krále dinosaurů. Víš, kdo to je, Mikeši? Vím, Tyrannosaurus Rex. A tento dinosaurus, já tady mám jeho vajíčko, který i ještě v tomhle díle používat nebudeme. No jo. Teď ještě hodím jídlo a pak je nakrém dinosaury, oni už dost dlouho jídlo nebude. Tam nevíš, kde šakla. Já nevím, kde je ten tvůj výběh dinosaurů. Tentokrát je úplně na druhém konci mapy a nebude tím pádem i propadný feeder zde. Ale jelikož tady máme cache tady tu jeho výzkumnou věc, tak tam bude právě feeder k Tyrannosaurovi. Bude tady obří redstoneovej kabelovej kabel, díky kterému on tady odsaď bude krmit Tyrannosaura, který je až tam. Ahoj, já jsem se jo, tady budeš krmit o tam tady Tyrannosaura. S tím, že pro Tyrannosaura budeme dneska dodělat výběh, to je Mikešku, pojď za mnou a budeš mi hezky pomáhat. Počkej. A nebudeš utočit to? Mhm. Já se tady neměním maso. Já tady ještě mám dva staky. Takhle, on není moc velký ten výběh, on ještě může jít takhle sem T-Rex, tady už vidím zase chybu, tady by mohl totiž vyskočit. To je tady, jo, tak já, takhle tady pár tady toho hezkýho dřeva, který jsem vycraftil úplně omylem, ale budu teď z toho dělat celý výběh. Maulino! No a tady skáče. Jo, je hlasná se. Takže teď budeme dodělat pro něj jeskyně, ve který on bude. Já nevím, proč ty dinosauři všichni musí být v jeskyně, ale prostě já to takhle potřebuji. To je vám teď začíná timelapse. Stavěli tady tu jeskyňku menší, nezabrá až tolik času, jako jsem čekal, a teď místo pro feeder, odkud on bude dostat jídlo, to je důležitý. Nejdřív tady musím spevnit ještě tady tu stěnu, aby fakt nemohl nikudy utíct, protože jak říkám, to bude fakt jako dinosaurus, kterýho se budeme právoplatně bát. Jo a mimochodem dali to like a odběli. Jo, já když se tak koukám, jo, tak bych možná... když tady dáme ještě kostičku, takhle sem. Já bych ten feeder dal třeba sem takhle nahoru. On by pak to vedl takovým hezkým kabelem až k tobě. Tady pak bude feeder v budoucnu. Ale jelikož tohle video bude opravdu kratší, protože to bude jako i na dvě videa celý, tak já už bych to viděl, že bychom tohle video pomalu mohli už ukončit. Takže pojďme Keši ke mně domů a půjdeme zase na naše gauče to ukončit. Já jsem zapomněl, kde bydlíš. Tohle bylo spíš lehce organizace. Já už vím, já to poznám podle svého baláku, kde bydlíš. Kde bydlíš, skala u mého baláku. A asi offscreen tady dodělám, pak mimo viděl ten kabel, protože to bude na hodně dlouhou dobu, tak to, aby jsme vás nezdrželi v příštím videu, který bude už o líhnutí Tyrannosaura. Jo, a tady to by bylo to, tady to bylo do nějaký krátký video. No to nebude tak krátký. Takže já myslím, že už bychom mohli ukončit tato video, co ty? Já taky, tady. Do příštího videa. Čau, dávejte lajky. Čau, dávejte lajky, to jsem už říkala, odběli.